Gratulace, nakonec jste si došli pro vítězství, ale ta první třetina se asi nenesla podle vašich představ. Musím říct, že jsme měli špatný vstup do toho zápasu. Nevím, co se dělo, jestli jsme byli nějak zaskočený nebo nervózní, nevím vůbec, co se tam dělo na tom ledě. Vůbec jsme neplnili vlastně ty pokyny, které jsme měli plnit, ale naštěstí se ukázala vnitřní síla toho týmu. Dali jsme jeden gól, dotáhli jsme se na 2-2, pak na 3-2, 3-3 a nakonec vítězný gól prázdný brány, takže super zápas. Mohlo na tým zapůsobit to, že Olomouc vlastně ze dvou střel utekla na 2-0? To je prostě věc, která asi s tou střídačkou něco udělá. Tak samozřejmě, že tam už potom ty my starší hráči musíme trošku zakročit a říct, že prostě takhle to dál nejde a vrátit se nebo začít dělat ty jednoduché věci, aby jsme se dostali do toho zápasu, do tempa a začali jsme je tlačit. Říkáš jednoduché věci a nakonec ty góly, co jste dneska dávali, tak byly poměrně kombinačně, jak se říká, vyšperkovaný, ne? Ty nečistý, takový ty upachtěný góly, ale to byly prostě nádherný kombinace. Tak my se bavíme o jednoduchých věcech u nás v pásmu a ve středním pásmu, jo? V útočním pásmu, ať si tam dělají, co chtějí ty útočníci ve finále. Jako, když tam někoho prohodí dvakrát sem a tam a dají z toho góla, to je jejich věc, ale bavíme se opravdu o jednoduchý hře u nás v pásmu, ve středním pásmu a dostávat to k ním a tam ať si hrajou. Hráli si, vyhráli to kluci dneska i produktivně. Asi Bohu dík za to, protože i s produktivitou na začátku sezony bylo trápení. Tak dneska to nebylo nic pohledného, si myslím, ze začátku, ale potom se postupně času do toho ty kluci dostávali a začali si věřit na tom puku, dávali si ty přihrávky do hole a to potom ta hra plyne úplně jinak a vypilovali z toho takovýhle hezký akce. Pak tam narůstalo už i sebevědomí, asi jste to cítili i na ledě, i na střídačce. Tak samozřejmě, když se ti podaří pár věcí na ledě, třeba založit pod tlakem, vyvést to, dát to do hole, je z toho potom nějaká šance nebo přečíslení, tak je to super a to sebevědomí jde nahoru. Co říkáš na přínos hráčů z ciziny, protože možná se čekalo na začátku sezony trochu díl na jejich produktivitu, teď už to stojí poměrně za to. Tak my jsme samozřejmě rádi, že se takhle probudili a začínají dávat ty góly a začínají ty zápasy rozhodovat, protože oni jsou tady od toho, aby ty góly dávali a sbírali ty body, aby byli rozdíloví. Asi to nebyl jednoduchý zápas pro golmana Jana Lukáše, který nastoupil proti svému bývalému týmu. Nějak jste se o tom před zápasem bavili, vypsal nějakou odměnu, bylo to na něm znát? Tak odměna tam padla samozřejmě, ale my jsme mu moc nepomohli ze začátku, opravdu ze dvou střel dostal dva góly a muselo to být psychicky hodně náročný pro něj, ale musím říct, že to zvládnul a jsme za něj rádi, že tady je, protože je to super kluk do kabiny a my mu to se snažíme aspoň vracet tímhle s tím výkonem, aby toho měl co nejmín. Asi pro něj i hodně důležité, že se zvládly dva zápasy, ve kterých mu to tam v úzovkách rychle napadalo a vy jste to potom otočili. Jo, tak i proto jeho sebevědomí, je to super, že dokážeme ty zápasy trošku zvrátit a nebo je dohnat zpátky jako na 1-1, 2-2, ale říkám, musíme mu víc pomáhat v tom začátku, aby si byl sebe víc jistější a potom to na něj je znát. V Pardubicích předved několik krásných zákroků, když jsme hráli oslabení 5-3, tak to tam podržel. Jo. Ten zápas mohl skončit 8-1 a nikdo by se tomu nedivil. Vy jste ukázali týmovost, díky které jste to také otočili. To bude asi také věc, od které se budete chtět odrazit od toho výkonu ve druhé polovině do dalšího domácího zápasu. Jenom jeden den, ani ne, dá se říct odpočinku, protože trénujete a přijede Sparta. Tak my máme ten tým složený na to, aby jsme bojovali, aby jsme hráli týmově a potom z toho vznikají takovýhle góly a situace, kdy máme ty útočníky hodně rychlí a šikovní na tom puku. Samozřejmě není tady žádná vyloženě individualita Kromolíka nebo Blaneyho, který opravdu budou pravidelně a pomalu každý zápas, takže za to jsme strašně rádi, ale jsem rád, že se přidávají další ty hráči, další útočníci, kteří to berou na sebe a ty góly střílejí. Díky za rozhovor, ještě jednou gratulace a ať se to povede i proti Spartě. Děkuju moc.